ani ve středu nechybí čerstvé Očko News, tak jdeme na to. Fergie je těhotná, Seal oslavil 50 a dneska se udělují Brit Awards. Zpěvačka Fergie z Black Eyed Peas oznámila na Twitteru šťastnou novinu. S manželem Joshem čekají miminko. 37letá Fergie už měla na čase, protože jí přece jenom táhne na 40 a doteď ještě dítě neměla. S manželem si původně naplánovali 5 potomků, ale teď se shodli, že 2 děti budou stačit. Každopádně první už je na cestě a my moc gratulujeme. Britský zpěvák a skladatel Seal včera oslavil 50. narozeniny. Na hudební scéně už působí 22 let. Předtím, než se stal slavným zpěvákem, se věnoval nejrůznějším profesím. Živil se jako elektrikář, módní návrhář a obsluhoval dokonce v rychlém občerstvení. Vypadá to, že Britney Spears má novýho chlapa a tentokrát to není nikdo slavný. Britney prý randí s obyčejným 27-letým klukem Davidem z Atlanty. Páreček spolu prej trávil i Valentína, kdy si vyšli na večeři do sushi baru. Nemoc se nevyhýbá ani slavným a Celine Dion musela zrušit své koncerty v Las Vegas na radu lékaře. Trpí těžkou chřipkou a s tím se zkrátka zpívat nedá. Fanoušci jsou ale trochu naštvaní, protože to není poprvé, co Celine ruší koncerty ve Vegas. Loni se omluvila kvůli viróze. Dnes večer se udělují prestižní Brit Awards. Zítra se samozřejmě dozvíte, jak to dopadlo. Na našem webu www.očko.tv zas můžete hlasovat v Očko hudebních cenách. V kategorii zpěvák roku vybíráte mezi Martinem Harichem, Vojtou Dykem, Tomášem Klusem a Paulím Garantem. One Direction připravují 3D film, který bude mapovat jejich koncertní turné. V kinech ho uvidíte od 30. srpna. Už teď ale pro vás máme malou ochutnávku. Welcome to the music video. As a group, we're stronger than if there was 5 people by themselves. We love you, One Direction. And live while we're young.